Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa z Counter-Strike Global Offensive. Mrzí mě, že jsem se strašně dlouho neozval, nenatočil jsem žádné video, ale nebylo místo na disku ani čas. Disk mě už opravdu začíná štvát, ale dělám všechno pro to, aby jsem co nejdřív měl novej. Již dávno tomu je, už nějaký týden to bude, kdy do Counter-Strike Global Offensive přibyl nový update, který přidává novou mapu, a to CS Assault. Pro ty, co hrají Counter-Strike 1.6 nebo Counter-Strike Source, tak to je úplně jasná mapa. Nevím, jestli máte oblíbenou, ale já jsem se dneska rozhodl, že si ji zahraju. Problém je ale v tom, že nemůžu hrát kompetitivní režim, nemohl bych ho natočit celý. A proto si, ano, jako největší noob zahraju s boty. Prostě abych tu mapu ukázal. Samozřejmě nejsme žádní troškaři, takže vůbec žádný easy boty, nic takového nebude, to nesmí. Tak, protože kdo hraje na lehký boty, tak to vůbec nemá hrát tohle. Tak, počkáme, než se nám hra načte a uvidíme, když tak potom ohodnoťte, jestli se vám mapa líbí nebo nelíbí, nebo jestli Counter-Strike Global Offensive hrajete, ale prostě nemáte rádi tuto mapu. Mě by to třeba zajímalo, protože tu mapu jsme třeba na školních počítačích hráli nejradši. Takže jdeme do toho. Tak, uvidíme, jestli tady někdo bude. Aha, oni jsou na druhé straně. To by mohl být problém. To vyřeším jednoduše. Zůstaň si tam třeba, tak. Super. Tak, to jsme docela to první kolo rychle proletli, ani jsme si tu mapu nějak nestačili prohlédnout, ale já si myslím, že pokud by vás mapa opravdu zajímala a Counter-Strike Global Offensive vlastníte, že si to určitě zahrajete. Tak, a jdeme dál. Koupili jsme si trošku výkonnější zbraň, tak uvidíme, jak to... Tady můžete vidět, že vlastně ta mapa se celkově moc nezměnila, jenom prostě ty... tak, dobrý. Nějakýho bota. Aha, no, takže super, takže zakempený uprostřed budovy, to je to nejlepší. Ne. Já si hezky obejdu, já tam rozhodně nebudu nikde čekat, až mě zastřelej. Tak, honem. A, už jde. První dole. Kde je ten druhý? Haló. Koukám, druhý terorista se nám... counterterorista nějak schovává. To víte, jsou to tupí boti. Ten má asi stejnou... Ne. Tak, ale tohle je mrzutý, já ho tady nebudu hledat po celé mapě. No, ale nic jiného mi nezbyde. Tak se po něm budu se pojat. Fakt ta singleplayerová hra není, teda jako mi přijde vůbec záživná. Prostě na hru po multiáku nic nemá. Slyšel jsem dobře, on tam střílí? Nemá po kom, když jsme všichni mrtví. Ach jo. Retardovaní boti, no, tak podle mě byly boti v 1.6 stejně lepší než tyhle ty. Já už teďka jenom vidím, jak já vyběhnu nahoru a prostě ten bot si toho stage prostě odvede, no. Dobře. Proti tomu nic nemám. Tak. Jo, aha, já jsem tu M4 nevzal pro sebe. No, smůla. Tak. Teďka si vlezeme šachtu, ať si ukážeme všechny cesty, co se v téhle mapě nacházejí. Tak. A já si myslím, že teroristi asi nevyhrajou. Ono se dost často stává u těch botů, že... To je levo
to je levota, tohleto. Dost často se u těch nepřátel stává, že furt vyhráváte a najednou se vlastně jakoby váš tým nechá lehce zabít, že prostě boti nepřátelského týmu si... No, občas i boti mají své světlé chvilky, jak jste mohli vidět. Ale nestává se tak moc často. Mám tě lepší zbraň. Tak. Samozřejmě automatický nákup, protože AKčko je přece nejlepší. Tak. A mám pocit, že při 7. kole, pokud oni nevyhrajou ani jednou, tak máme vlastně automaticky vyhrané kolo. Ale tady jde hlavně o tu ukázku té mapy. Já spíš takhle budu průběžně ukazovat mapy, aby... Tohle není možné, tohleto. Je jako opravdu? Teďka už mě budu nadávat do nubuji na Counter Strikeu, jo. To se to hezky sype, tohleto. A někde jsem tu slyšel... Super. Co mají furt s těma scoutama, tyjo? Furt to budou používat. Tak. Tady se asi nemá cenu nic kupovat. A samopaly zkusíme Mac 10. Kadenci to má vysokou, já si myslím, že s tím bychom něco zabít mohli tady v téhle uličce. Tak. A hurá do hry. Super, super. Na spawnu nikdo zakempený u nich není. Nedával si pozor, jeho blbost. Já si tak teďka nedávám pozor. Já jsem ho tam moc dobře viděl, zkusíme se obejít a... On si spíš zkusil obejít nás. No nevadí, každopádně vyhráli jsme další kolo, s těma botama je to opravdu nezáživný, ale jak už jsem jednou říkal, ukázat tu mapu. Protože i v dnešní době je spousty lidí, co si ten Global Offensive prostě zahrát nemůžou a zajímalo by je třeba, co je tam za novinky. Jako jednu z novinek mám z toho, že už jsem to snad i říkal, ale myslím si, že ne. Bylo to taky v nějakém updateu, zbraň Desert Eagle byla neuvěřitelně přesná. A mám z toho, že po nějakém starším updateu začala neuvěřitelně kopat, takže realistika zbraní byla aspoň nějak vylepšená, takže já si myslím, že Counter-Strike má budoucnost, aspoň tenhle díl. Ty kráso 7. Dobře. Myslel jsem, že to ustojím, ale neustál jsem. Přes ty ploty, jak se to... Ale no tak, tady máš jednu do hlavy. A teďka zabít zbytek. Nebereme rukojmí, super. Budu zase muset potrénovat, už jsem to dlouho nehrál. A taky se mi líbilo, nedávno jsem narazil na to, že vlastně s kamarády si můžete dát jako vlastní hru, nemusíte si vytvářet server. Ale jednoduše se k vám váš kamarád připojí, takže žádný problém s tím, že byste se připojili někam na servery a nikdo by tam na vás nadával, nic takového. Můžete si prostě vytvořit soukromý server a hrát tam po případě s boty nebo pozvat někoho na turnaj. Tak, poslední 2 kola. Takže vidíte, že ty boti i na to, že jsou na experta, tak jsou opravdu slabí. I přestože neustále umírám a teďka jsem se nechal... tohle bych nejradši vystřihnul, ale dělat to nebudu. Počkám si schválně na nějaký komentář zase od nějakého inteligenta. Já si myslím, že tohle se muselo stát každému a jestli se to někomu nestalo, tak... Ano, to je přesně to kolo, o kterém mluvím, že boti chtějí vyhrát za každou cenu. Tak přesně tady to můžete vidět. Tak. Využívám zaseknuté zbraně ve dveřích. Jejda. Super. Takže zaseknutá brokovnice ve dveřích nám pomohla vyhrát celý zápas. Opravdu nečekaný zvrat. Super, máme tady poslední kolo. Doufám, že to teďka takzvaně neposereme. I když u těchto botů člověk nikdy nevybere. Tak. A koukáš zase z druhé strany, to jsem rovnou mohl použít. Ne. Zastřelte. Tak. A tebe taky. Ty chceš zemřít, tobě to vidím na očích.
že bychom si dali poslední kill, no už tak ne. Takže tohle by jako ukázka mapy si myslím mohlo stačit. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud se vám nelíbilo, dejte si dislike. A já se s vámi budu těšit zase u dalšího videa z Counter-Strike Global Offensive, takže na viděnou.